Jak se těšíte na koncert? Já se těším hrozně moc a je to pro mě obrovská čest, že můžu být součástí tohoto koncertu. Moc se těším. A co to pro vás znamená zpívat na gala večeru populární hudby vedle mistra Karla Gotta? Vlastně můžu říct, že je to takový jako splněný sen, takový jako odškrtnutý z toho mého seznamu, co jsem si někdy přála a opravdu moc se na to těším a jsem velice poctěná, že můžu být součástí tohoto koncertu. Co pro vás znamená Karel Gott? Karel Gott to je legenda, ikona, neuvěřitelný talent a já ho prostě zbožňuji, když se řeknu tak jakože lidsky a moc se na to těším a doufám, že se úplně jako nerozklepu, když ho uvidím. Na jaké skladby se mohou fanoušci těšit? No tak ode mě to bude, v podstatě můžeme slyšet Chandelier, můžeme slyšet i moji vlastní věc, New Me, v podstatě věci, co jsem zpívala v soutěži Superstar, takže takový jako Billie Jean, takže si možná i zatrsáme, takže myslím, že to bude velice příjemné. Co byste vzkázala fanouškům? Já doufám, že se nás tam sejde strašně moc a doufám, že si to spolu užijeme a děkuju za to, že nám držíte všem palce a podporujete nás a uvidíme se tam a my se na vás těšíme.